Je chvíli po svítání a protože se tu připravuje snídaně, tak my se podíváme, co dnes dobrého nám pan kuchař nachystal. Jídla se zeleninou. Kuřecí kary. Smažený tempeh. Tady je spousta ovoce a k ochutnání místní sladké specialitky. Při snídaních na nás dohlíží různí ochránci, kterých je jak plný hotel, tak plná zahrada, kteří tu stráží prostor před zlými duchy. Selamat pagi. Tady se nacházíme v prostoru plném medu, marmelád, různých druhů toastů a právě se tu chystají croissany. Tady je koutek se sýry, uzeninami a čerstvými saláty a hlavně omáčkami různého druhu. Podíváme se, jestli je tady nachystaná slaninka. Tady možná nějaké párečky. Tady bývají fritované banány. A zatím nic. Je. Prý se připravují. No a z restaurace je na obě strany výhled. Z jedné strany do zahrady, kde bydlíme, a potom z druhé strany na moře. Good morning! How are you? Fine, thank you. And you? Thank you. Tady je stanice všech vajíček různého druhu. No a pomalu se přesouváme do části, kde nás čekají konflejky, nápoje, voda, džusy, freše. Můžete si tady objednat freš, na jaký máte chuť. A z čerstvého ovoce vám ho připraví. Hotel se pomalu probouzí, je 7 ráno. Svítalo před půl hodinou a my se jdeme nasnídat.